Já jsem se mezi tím přesunul do takové mini výroby naší, nebo menší výroby, kde vyrábíme náš jedinečný doplněk výživy, super potravinu, která se jmenuje Protein. Jsem tady s Davidem a vlastně v těch následujících minutách vás chceme seznámit s tím, jak to všechno vzniklo, jaké jsou výhody tady této super potraviny a jak by vám to mohlo pomoct. A vlastně seznámíte se s tou výrobou a s těmi jedinečnými prvky, které vlastně s tím souvisí. Tak ten protein, nazval jsem to protein trošku provokativně, protože asi před 30 lety jsem se stal vegetariánem a mnohokrát, 100krát, 200krát, nevím, se mě lidé 1000krát ptali, kde beru proteiny. A vlastně proteiny se dají získat vlastně z rostlinných produktů, zvlášť když jsou tam všechny aminokyseliny, tak jak je to právě v těch proteinech, prafteinech, tak jak se to píše s dvojitým V. A vlastně na začátku byla jedna myšlenka, taková trošku, že to může znít neskromně, vytvořit nejlepší doplněk výživy na světě. Vždycky si vzpomenu na toho Baťu, který říkal, pro nás je dobré jenom to nejlepší. Tak jsem si dal takovou vizi, nejlepší doplněk výživy na světě, ale jaký to bude ten nejlepší doplněk výživy na světě? No, a odpovídal jsem si sám sobě tady na tu otázku. No, nejlepší bude ten, který nejvíce lidem pomůže. Ten, který bude nejblíž té přírodě, čili nejméně zprocesovaný, protože ta příroda je vlastně dokonalá. My nejsme schopni vyrobit jediný lístek, jedinou rostlinku. Nelze to vyrobit uměle. Čili ty přírodní látky nesou sebou prvek dokonalosti, jsou to komplexy, čili z hlediska chemického jsou to složité látky, ale naše tělo právě je zvyklé na ty komplexy po celý tu etapu vývoje člověka. Takže říkal jsem si, aby to bylo co nejvíc přírodní, aby tam nebyly žádné syntetické látky, žádné stabilizátory, žádná chemie, v uvozovkách ty Ečka takzvané. A nejradši, aby tam nebyla ani žádná teplotní stabilizace, žádné zavařování nebo taková nějaká homogenizace. No jo, to byl dobrý záměr, ale jak to udělat, když věci se kazí? No a prostě přemýšlel jsem, hledal jsem a napadla mě jednoduchá myšlenka použít jako nosič bio-raw kakaové boby. Pak jsem zjistil, že latinsky kakaové boby se řekne Theobroma, potrava bohů, čili už to samo o sobě je něco, nám napovídá, že to je něco výjimečné. A vlastně ty kakaové boby, když se zpracují šetrně a vytvoříte, bych řekl, hroudu čokolády, tak i když bude v normálních podmínkách, při normální teplotě, tak ona vydrží dlouho, roky, neskazí se. Takže v tom jsou ty kakaové boby výjimečné, i když obsahují tuky, vysoké procento tuků. Takže a tak jsme to nakonec udělali vlastně úplně jednoduchým způsobem. Používáme ty bio-raw kakaové boby, které zpracováváme takovou šetrnou technologií, o tom za chvilku bude i David hovořit. A do těch kakaových bobů přidáváme bylinky, superpotraviny, extrakty, esenciální oleje a vyrábíme si i takové 2 speciální esence, které mohli bychom říct spagiristické esence. Spagirie je věda 1000 let stará, trošku taková alchymie přes bylinky a vlastně vyrábíme speciálním postupem mnohanásobnou, nebo základním prvkem toho postupu je mnohonásobná destilace. Používáme esenciální olej z levandule a během toho procesu právě ta esence, používáme i 24karátové zlato, dojde k veliké vlastně napotencování tady této esence, a která vlastně potom spojuje všechny ty látky a harmonizuje, které jsou v tom proteinu, v tom výrobku. Je to vlastně taková hustá tekutina, něco jak Nutella, ale
přírodní. A vlastně ta síla se potom ještě daleko zvětšuje. Používáme většinu výrobků, jsou bio, certifikované bio, používáme i z divoké přírody, i tady z lokalit, kde máme svoje pozemky, bevit, používáme tam i extrakty z pupenů. Pupeny o sobě mají v sobě obrovskou sílu, je to vlastně ta budoucnost té rostliny. Ty jsou téměř ve všech těch proteinech, používáme i vlastně nazvali jsme to Omega Komplex, kdy používáme ze severního Atlantiku bio raw řasy, je jich tam přibližně 10, zase zpracujeme speciálním postupem, ty obsahují jód a vlastně jsou to jedny z nejlepších superpotravin na zeměkouli, takže ty jsou téměř ve všech. A vlastně všechno se to zamíchá pomocí těch esencí zlaté a světelné se to všechno vlastně ještě propojí, potenciuje a proto, přestože to je relativně malá lahvička, stačí 3krát denně, 1, 2, někdo si dá 3 lžičky, ale musíte mít tu malou lžičku, tu boka lžičku, ta velká, ta větší se tam ani nevejde. A ideální je 2 hodiny před jídlem na prázdný žaludek, dobře to proslinit, promíchat v puse a spolknout. A vlastně máte jistotu, že do těla dostáváte to nejlepší, co existuje z výživy. Jenom ty samotné kakaové boby, dalo by se o nich mluvit velmi dlouze, já chci zmínit jenom 2 podstatné věci. Oni mají velmi vysoký obsah přírodního hořčíku. A hořčík je klíčový pro zdraví a pro podporu našich kostí. Jo? Bez hořčíku ten vápník ani nebude fungovat. Takže hořčík pro kvalitu kosti, ale je to taky často bývá v literatuře označován jako přírodní antidepresivum. A zvlášť teď, když žijeme v době, ten poslední rok, víc než rok, kdy mnoho lidí prostě vnímalo určité tíseň, tlaky, až deprese dokonce z té nové situace, která se děje, tak vysoké dávky hořčíku jsou určitě jedna z věcí, která může velice silným způsobem podpořit naše tělo. Navíc nejvyšší obsah přírodní síry. Ta síra je klíčová pro zdraví vlasů, kůže, ale právě pro kosti. Moje zkušenost za 20 let je, že právě ta síra, a ještě když to propojíme například s esenciálním olejem kadidlo a mluvit, je to skoro, bych řekl, nejlepší lék, ale teď nemluvím o léku z toho právního hlediska, tak z toho historického hlediska, lék právě na veškeré kloubní problémy. Kadidlo samo o sobě je několik vědeckých studií, které potvrzují, že obnovuje kloubní chrupavky. A taky máme jich dneska 59 variant těch proteinů a jeden z nich je i frankincense jako kadidlo, či právě to doporučujeme pro lidi, kteří chcou podpořit své klouby a pohybový aparát. A než předám slovo Davidovi, chtěl bych ještě zmínit jednu novinku, to bude ten 60. Osud tomu tak chtěl, 60. protein, který už teď ho máme hotový, pracujeme už, etiketa už jde do výroby, do tisku a ten se bude jmenovat C60. To je výrobek, na kterém jsme pracovali rok, možná víc než rok. Ve Spojených státech už některé firmy ho mají. V souvislosti s tím uhlíkem C60 byla udělena i Nobelova cena a byly dělány pokusy na myších a ten uhlík, vlastně ta C60 jim prodloužila život o 100%. David Wolf, vědec a specialista na výživu, to mě rozesmálo, když říkal, já vám to vysvětlím jednoduše. Člověk by se měl dožít, když žije zdravě 100 let. A s tou C60 je to 200 let. Sám nabízí takový výrobek a nám se podařilo vyvinout, nechci teď jít do detailu, ale myslím, že během měsíce už budeme ho mít v nabídce. Totiž ten uhlík je v té organické přírodě specifická látka. I my jsme z 22, 3, 21% uhlík. Jo, když se podíváte na ty vzorce organické chemie, tak vždycky tu páteř, tu kostru tvoří uhlík. Jo? Tak ten uhlík je v mnoha směrech výjimečný
A my jsme zase ho zpracovávali, je tam celá řada technických věcí, jedinečných. My si ty věci ani nepatentujeme, protože vlastně patentovat znamená, že bychom museli odkryt ty některé postupy a to taky úplně nechceme vždycky. Takže jsou to naše postupy a těším se na to, že během zhruba měsíce už budeme mít tento výrobek v nabídce. Dokonce ve Spojených státech proběhly zatím neprověřené informace, kdy vlastně s tou C60 ještě a přidá se tam dalších 5 přírodních látek a někteří vědci se domnívají, že by to mohl být silný nástroj pro podporu lidí, kteří zažívají nějaké vedlejší účinky, případně poškození při použití té mRNA vakcíny. Takže my jsme všech těch 5 látek přírodních tam ještě přidali a možná samozřejmě jsou to nové věci, nemohou být žádné studie a důkazy na to, ale podle těch studií, které proběhly, tak je tam velká, bych řekl, určitý optimismus je tady na místě v tomto, že by to mohl být i v tomto směru velice silný a účinný výrobek. A já už teda předám slovo Davidovi. Ahoj, Davide. Ahoj. Dobrý den, jmenuji se David Tekneš a já vlastně tady pro vás připravuju právě onen protein. S Davidem se známe víc jak 20 let. Tak. David, my jsme se seznámili při cvičení bojových umění. Od té doby David mají svoje žáky a hlavně prošel si etapou, kdy se pracoval jako čokolatier, čili zpracování čokolády. A výroba čokolády. Řekni pár slov tady na téma čokolády a zpracování kakaových bobů. Čokoláda jako taková, všichni známe čokoládu tak jak je. Troufnu si říct, že 90% čokolády, které znáte, tak jak je v těch supermarketech, tak v podstatě čokoláda není. Jo, protože obsah toho kakaa je tam velmi malý, anebo se tam přidávají látky, které by jakoby neměly. Tak jak říká Jiří, celkem bylo zajímavé, v 90% čokolády, které jakoby koupíte v obchodech, tak najdete stabilizátor. Tak jak říká Jiří, čokoláda sama o sobě vlastně si neskazí. Tam není co se zkazit, přestože obsahuje vlastně zhruba 55% kakaového másla, tak vlastně, což je tuk, tak prostě opravdu se tam nemá co zkazit. Proto mě zajímalo vždycky, proč se tam přidává ten stabilizátor. Jenže stabilizátor tam přidávají ne proto, aby se ta čokoláda neskazila, a aby vlastně zabili ten živý organismus. Jinými slovy, aby se ta chuť té čokolády neměnila, aby to zůstala tak, jak je. Jo? Protože ta čokoláda i v té hotové tabulce, když už je vyrobená, tak ona furt neustále žije. A mám vyzkoušeno, že když se tam opravdu nic nepřidá, tak i hotová čokoláda neustále mění svou chuť. Zraje, podobně jako víno, podobně jako kafe. Je to opravdu živý organismus. Je to něco, co právě chceme a co právě u toho našeho výrobku protein využíváme, že je tam prostě život. Jo, takže tak, jak říká Jiří, nepřidáváme tam nic, co by vlastně ten život zabilo. Snažíme se ho naopak podporovat právě tou zlatou esencí a vlastně tou levandulí. Začátek je samozřejmě u kakaových bobů. Tady vlastně vidíme kakaové boby tak, jak vlastně k nám přichází v té formě. A je to vlastně první stádium výroby toho proteinu je v tom, že se ty kakaové boby musí přebrat. Protože v nich můžou být samozřejmě kusy, které nejsou úplně 100%, ale často tam bývají, a je to běžné, tak jak z těch plantáží přichází, jsou tam kobylky, kafe, kameny. Takže první fáze je přebrání těch kakaových bobů. A potom vlastně, co se přeberou, aby jsme měli jistotu, že už tam opravdu zůstanou jenom kvalitní kakaové boby, které chceme, tak je zde stroj, který vlastně dokáže nám ty kakaové boby odslupkovat a vytvořit nipsy. Nipsy jsou vlastně odslupkované a podrcené kakaové boby. Je to vlastně čistý kakaový bob zbavený těch slupek. A to jsou potom, jednak je to samotný výrobek, který jednak nabízíme, tak jak říkal Jiří, je to potrava bohů, samo o sobě má obrovskou energetickou hodnotu. Takže je to opravdu dobré třeba do mysli nebo do čehokoliv. Jakmile vlastně máme hotové nipsy a máme vlastně odslupkováno,
tak je tu jeden z nejdůležitějších strojů, který vlastně využíváme. A je to taky taková, jakoby, nechci říct úplně rarita, ale většinou se čokoláda nebo ty kakaové boby zpracovávají v obrovském mlýnu, který se točí a vlastně drtí ho tam kameny. Tak jak jsem říkal, ten kakaový bob obsahuje zhruba 55% kakaového másla, takže vlastně při tom drcení vlastně vzniká tekutá hmota. Jenže při tom samotném drcení zpracovávání vlastně vznikají teploty při tom tření, které přesahují zhruba 50 stupňů. To znamená, už se dostáváme někam, kam nechceme a zničili bychom pozitivní látky, enzymy a ostatní látky, které chceme, aby vlastně ten náš protein obsahoval, aby to zůstalo živé. Takže proto ten stroj vlastně dokáže chladit, což je velmi důležité. My tu máme nadstavenou teplotu zhruba 38 stupňů a tu nám prostě díky tomu stroji, tak tu nám vlastně ten náš výrobek protein nepřekročí a díky tomu si vlastně zachová veškeré pozitivní látky, které máme. Ten stroj pracuje na takové jiné bázi než ty ostatní. V něm je strašně hodně kuliček, jak kdybyste si představili ložiskové kuličky, které jsou prostě někde vysypané a ty vlastně ty kakaové boby drtí. Jakmile se vlastně rozdrtí na tu pastu, tak se k ním už vlastně postupně tady do toho stroje přidávají veškeré ostatní přísady, které tam chceme dávat. To znamená byliny, přidáváme tam jaggery, kterým sladíme. Můžeme, když tak klidně se podívat, jak vypadá ten protein v té tekuté formě. Jo, kdy vlastně takto potom vypadá ten jakoby polotovar. Já to na chviličku pustím, abyste měli trošku přehled, jak to pracuje. Ono to sice vydává jako kravál, ale jo, že se to míchá a skrze tu pumpu vlastně se ta čokoláda skrze tu pumpu se neustále točí a promíchává se to. A tenhle ten proces trvá zhruba 24 hodin. Jo, 24 hodin trvá vlastně to zpracování toho proteinu, aby se zapracovaly veškeré v něm vlastně přidané suroviny, jaggery, byliny, které tam přidáváme a všechno ostatní. Poté, co vlastně zpracujeme tu hmotu, tak se veškerý ten protein přecedí přes vlastně takové pláténko, aby jsme vlastně zaručili, že tam nezůstanou žádné případné pevné látky, třeba nějaké stonky z bylin nebo takové věci, které se nezvládnou úplně zpracovat. Přitom se vám vlastně někdy může stát, že v té samotné lahvičky, když ji otevřete a naberete tou lžičkou a dáte si ji do pusy, tak máte pocit, jakože tam jsou tuhé části, jak kdyby tam jsou. Někdy to může vypadat jako kuličky, jo, takhle pocitově, ale vlastně je to kakaové máslo, které, a tady se dostáváme k odlišnému procesu od ostatních výroby, kdy vlastně každá čokoláda, která se běžně vyrábí, jo, z těch kakaových bobů, tak se musí takzvaně temperovat. Což je proces, kterým se vlastně ta čokoláda stabilizuje. A je to vlastně proces, kdy se ta čokoláda prudce zahřeje na teplotu kolem 50 stupňů a pak se v tu samou chvíli vlastně chladí na teploty kolem 30 stupňů. To samotné je takový alchymistický proces, ale vlastně jde o to, že se stabilizuje krystalová mříčka a to kakaové máslo potom vlastně zůstává neustále rozprostřené v té čokoládě. Ale zase vlastně se dostáváme k tomu, že tou temperací překračujeme teploty, které chceme překročit. Jo, je tam teploty kolem 50 stupňů a má to vlastně, když to tak řeknu, spíš jenom estetický efekt. Takže jsme přistoupili k tomu, že netemperujeme náš protein, aby jsme nestratili látky, které tam jsou a díky tomu vlastně jakoby ta čokoláda tuhne ne úplně v tom celém svém objemu stejně a díky tomu tam máte ty jednotlivé třeba kousky, které nejsou pevné částice, ale to kakaové máslo. To si můžete snadno ověřit i tím, že když tu lžičku, kde jsou ty kousky, jakoby byste ji roztopili, tak vlastně i ty kousky se roztopí a rozstaví, že to opravdu všecko je jakoby hladká čokoláda. Jo? Takže snažíme se v celém procesu té výroby
myslet na každý detail tak, aby vlastně fakt ta čokoláda, ten protein zůstal živý. Aby ten organismus zůstal živý a pracoval v tom těle co nejefektivněji a doplňoval přesně to, co potřebujeme. Poté, co vlastně se ta čokoláda takto procedí ten protein, už je to vlastně hotový výrobek. Protein obsahuje veškeré směsi těch bylinných látek, tak, jak potřebujeme pro jednotlivé, tak jak třeba pro láv, pro protekt, nebo pro ostatní, nebo pro kadidlo. A poté vlastně to přijde zde do plničky, kde vlastně už se potom plní do jednotlivých lahviček a vlastně už potom vlastně vzniká konečný výrobek, který potom se jenom oetiketuje a je to hotový výrobek. Další věc, kterou bych chtěl zmínit, a může se vám stát, že občas otevřete tu lahvičku a na povrchu té lahvičky, vlastně na povrchu té čokolády, vzniká takzvaná patina, což je vlastně to uvolněné kakaové máslo, které udělá takovou vrstvu. Ta vrstva může být různě barevná, podle toho, jaký je obsah těch bylin v tom samotném proteinu, protože ty byliny vlastně zbarví to kakaové máslo. Takže může být žlutá, zelená, může být červená, jo, a chci zdůraznit, aby člověk neměl obavy z toho, že by to byla, někdy nám lidi říkají, že to je plíseň. Ne, je to opravdu ta patina, je to vlastně kakové máslo, takže to můžete klidně zpátky zamíchat nebo přímo sníst. Je to vlastně, není to nic, co by bylo škodlivého, je to prostě přirozený proces a je to zase důkaz toho, že náš ten výrobek je opravdu živý a neustále pracuje, vyvíjí se. Jo. Já tady mám dotaz od posluchačů, ale dřív než ho položím, on je vlastně, které 3 proteiny byste doporučil na začátek jako základ? Neumím si v té široké nabídce vybrat. Než odpovíš, tak bych jenom snad k tomu řekl, my jsme vlastně díky těm proteinům, které máme fantastické propojení na esenciální oleje, protože esenciální oleje, jak říká doktor Želinský, americký lékař, z hlediska každodenního použití pro podporu našeho těla jsou tím nejlepším, co na této planetě existuje. Čili jsou to fantastické látky, které působí na mnoha úrovních, mnoha mechanismy, mnoha způsoby, ale nemůžeme je považovat z toho klasického pohledu za výživu, protože oni neobsahují bílkoviny a aminokyseliny. A naopak proteiny, které vyrábíme, ty jsou našlapané prostě mikronutrienty, jsou tam, ve většině jsou všechny aminokyseliny, takže je to úplná výživová bomba a právě ty esenciální oleje s těmi proteiny se velice dobře doplňují. A ta otázka byla, které 3 bych doporučil, máme jich 59, teď bude ta C60, bude ta 60, takže je jich hodně, ale například máme esenciální olej Coldet, který je velmi vyhledávaný pro podporu vlastně očisty střev, detoxikace, trávení, různé likvidace různých patogenů, ale my máme i ten protein Coldet, či ty dva se velice dobře doplňují. A takhle u mnoha olejů máme dvojičku. Takže kdybych měl jenom 3 říct, tak mě napadl ten Coldet jako jeden z bestsellerů, nejpoužívanějších. Máme tam i Miracle, máme teďkom nové proteiny, které obsahují i D3 plus K2. Ten D3 je zmiňována i v souvislosti podpory imunity jako jedna ze super věcí. Já mám rád i CBD Superior a prostě jich tam spousta, takže ty jenom 3. Davide, tebe napadá nějaký, který... No já hlavně bych to řekl asi tak, jak na co navázal bych na Jirku. Většinou už užíváte esenciální oleje a třeba i směsi a máte nějaké oblíbené a často si právě najdete ten ekvivalent. Takže to je taková první rada, podívat se na ten ekvivalent, tak jak říkal Jiří, užíváte i Coldet, dobré si dát Coldet. Já z hlediska třeba tradiční čínské medicíny, tak tam často jako u pacientů je nedostatek esence ledvin. Takže já osobně třeba často doporučuji Pravten Cordyceps, který velmi silně doplňuje vlastně energii jako takovou.
Ale ta škála je opravdu široká a je třeba si vybrat vlastně pocitově i podle toho, co vlastně chcete řešit za nějaký problém a čím chcete jakoby doladit svůj organismus. Jo. Takže... Včera jsem tady byl ještě ve výrobě s Petrem Valentou, jsme měli rozhovor vlastně i pro diváky a on je výjimečný Petr, on nemá rád čokoládu, jo? Čiže on si dává proteiny jenom málo, ale včera, jak jsme tady byli, tak on říkal, to mě voní a dneska to připomněl a přišel tam dotaz, možná, že to je od něho, co teďkom právě vyrábíme, tak co tam máš, že mu to tak vonilo, Davide? Teďko momentálně popravdě je tam power, jo, vlastně na sílu, jo, takže Petře, pokud posloucháš, tak power bych doporučil. Ale ta škála je opravdu široká a za mě ty proteiny jsou prostě opravdu jakoby něco, co pomáhá doladit váš organismus. Co nechci úplně použít slovo léčí, ale já to tak nějak vnímám, takže vlastně opravdu jakoby já to vnímám, že si dám ten protein, který prostě pomáhá řešit situaci, kterou vlastně chci řešit. Je to podobné jako třeba s esenciálníma olejema, kdy taky většinou si ten esenciální olej dám podle toho, co zrovna potřebuji řešit. Ale ten Cordyceps je nejoblíbenější a věřím tomu, že tak jak nastínil Jiří, ta C60 to asi opravdu bude taková bomba, takže ta jakmile nastolí, tak to věřím, že to je i z preventivního hlediska velmi, velmi dobrá záležitost a to určitě potom dále doporučuji. Takže děkujeme za pozornost a my se loučíme z naší výroby proteinu tady v Ostravě.